Tak dle očekávání Lucie pěkná. Přestartovala své soupeřky, ale co to tam je? Volantina Goltá. Jako by stihla přezoutná mokrou specifikaci pneumatik. Ale Volantina Goltá přelétla svou soupeřku, stejně tak Miloše Kutílka. Miloš Kutílek v tuto chvíli žoukruje. A Volantina Goltá jde velice rychle. Auto prší v zatáčkách. Škoda favorit. Tak, Valentina Koutná, za ní Lucie Pěkná, za ní Miloš Kutílek. Vozidel, jak jsem již mnohokrát zmiňoval, takové děťátko Jiřího Kadlece, který nás loni opustil. Jsme moc rádi, že tato divize pokračuje dál při mistrovství České republiky. A sice v menším počtu, než když se tenkrát začínalo. Ale i tak ty závody jsou velmi hezké. Koutná stále na prvním místě. Za ní těsně Miloš Kutílek. A Lucie Pěkná. Lucie Pěkná mnohem českého dánského poháru, právě české trofeje.